No a když už jsem na té kolibě tady, tak jsem si vzpomněl na svůj první film, který jsem měl dělat, ale nakonec jsem v něm nehrál. Byl jsem takovej holobrádek a teď jsem s Vašáriovou, ještě s nějakou herečkou, ze Zelenohorskou a ještě třetí. Vždycky... Studenkova. Ne, ne. Já jsem byla ještě mladunka. Ne. No a tak jsem s nima měl takovou scénu, že ona měla židovskou hvězdu jako na prsu a já jsem měl říkat hvězda, hvězdička, jo, a šáhnout jí na to prso. A pak jsem jí měl políbit, tak jsem vždycky hvězda, hvězdička, a jak jsem se styděl, tak jsem málo to a tu pusu jenom. No říkám, já to... Znova jsme to, tak hvězda, zase to. On říkal, tak jste chlap, ne, tak sakra, to, zkuste to pořádně, to je tadyhle to. Tak jsem se to úplně zvetil a hmátnul jsem jí na tu kozu. A dal jsem jí francouzáka. A on mě odtrh. Ono už to bylo po několikátý, jo, co jsem to dělal. Já jsem se odpotácel a on říkal, no tak já samozřejmě zkoušky jsem neudělal. Potácel jsem se takhle dozadu, tam, kde ten kulisák zrovna mlátil do těch kulis. A on mě zastavil po cestě a říkal, pozerajte se, že vy jste to tak dlho dělal, abyste si poriadně máknul. A tak toho poznáme, vtipného, veselého Luďka Sobotu. Ďakujeme veľmi pekne, náš tajný host. Ešte si na chvíľočku sadnite. Prevedenie. Ďakujeme aj dnes veľmi pekne za priazeň. Dnešné inkognito sa končí, ale budeme tu aj na budúce. Krásny večer s Jojkou.